OK, takže čau, já jsem Martix, vítám vás tady u tohohle versus battle, tady s Jankem. Čau děcka, tady Janko. A domluvili jsme se, nebo jsme se spíš sadili, že ten, kdo prohraje, tak sežere červy. Červa? Červa, červa. Nebo červy. Červa. Ať to máme jak tvůj klasický oběd. Dobře, tak červy. Ne, tři je moc, jedno. Co, držíš silný? No, mám strach z hýbajících se věcí v mý puse. Takže já jsem si vybral hru Counter-Strike Global Offensive a první, kdo tady získá 16 killů, vlastně vyhrál. Yes. Jseš ready? Jo. Jo? Nemluv na mě, já se musím soustředit. Nechceš čpavek nebo něco takového? Nedýchej mým směrem. Dobře. Počkej. Kde seš? Já už jsem tě viděl. Já jsem tě už taky viděl. Jo, vím. Vím. Za kuželem seš klasicky, že jo? Jsi za kuželem. Jasně, jsi za kuželem. Jako nechci, co byla náhoda? Já jako nechci říkat, ale furt lezeš jenom za ten jeden kužel. Hele, jak dlouho hraješ tuhle tu hru? Takhle, dlouho. Co děláš? Bojím. Já kdekoliv vystrčím hlavu, tak jsem mrtvej. Tyjo, hele, já se tady cítím safe za svým kuželem, sedu na tebe. Jo? Tohle je můj kužel, ano. Král v zámku. Já mám kužel, kužel. Jo? Tak jo. To je můj vlastní kužel. Jenom mi hraješ určitě nějaký mind games a budeš určitě za tím druhým kuželem. Postupně šáhat, víš a víš. Janko? Škoda, že se spohl, jsem ti koukal na záda. Ne. Sakr, jo. Tak pojď, tak dej mě na ten nůž, kde jsi frajer. Hele, a tebe tohle živí, ne? Tohle? No. Ne. Tohle, pff. Tohle mě živilo před 5 lety. Oh shit, teďka jsi mi dal, teďka mám normálně, mám 50 HP. Nevěřím. Fakt? Měl jsem, 42. Ty jakbyle jsi zjistil, že ho máme 50 HP, tak to jenom oh! Tohle? Tohle bylo dobré. Tohle poprosím, tohle, jako pak do samostatného videa, jo. To půjde na můj Instagram, jo? Tohle bylo, jo? Tohle. Tohle půjde na můj profil. Dobře, tohle půjde na můj. Jo, to děláš taky, že už bylo. Tak tohle bylo hustý, jak svině. Tohle musí na můj Instagram zase, tohle musí na můj Instagram. Jak se je furt skrčený, jak kače. Ale jednu věc ti můžu slibit, no, že mě nedáš. Opravdu? Cítím nůž ve vzduchu. Cítíš to taky? Ale jednu věc ti můžu slibit, no, že mě nedáš. Ale já ještě úplně jsem měl takový pocit, že prostě někdo mě bodne. Tak, nemám to tu čas. Vyhrál jsem! Jo! Děkuji. Hele, řekl bych, že to bylo těsný, ne? Děkuju. Můj jeden věrný divák. Ale bylo to těsný, ne? Bylo to hodně těsný? Hele, v tyhle ty hře mě teda porazil. Ale já si vyberu hru, kde seš ty v prdeli. A vybírám si StarCraft 2. Dobře, nikdy jsem to nehrál, jdeme na to. Nechci si dát aspoň jednou jako testovat, já to mám vůbec jako, že aspoň pointu. Teď aspoň, dej jednu hru a já tomu jenom vysvětlím, jako, že co dělá. Jo, tak. Tak, tohle jsou ty těžiči. Tyhle? Ano, oni se tam sami rozběhnou. Tady si můžeš stavit další, doporučuju to dát na hodky tu hlavní budovu, protože ty chceš stavit těžiče jako furt. Jak na hodky? Tohle tu ti dává supply, takže můžeš stavit jednotky a současně máš energetické pole, kde můžeš stavit budovy. Jo, tyhle ty ufoni umí stavit budovy jenom na energetické pole. Jo. Bylo to way too dank, jak se mě. Co je dank? Dank. A už máš skoro všechno, co nám dá postavit, tak teďka jdu hrát taky, jo? Jo. OK. Tak jo. Bomba. Tak co, jak ti jde? Hele, dobrý, jo. Já tady jenom... teďka nedělám vůbec nic. Jsem úplně ztracený. Jo,
Přišel jsem na návštěvu. Jedna. Kde máš svoje borkry? Vypadá, že se to celé zmenšilo. Pojďte. Fuj, ty jsi nechutnej, kámo. Kámo, kde jsou všechny ty věci, které jste jí měl? Ty týpečci. Ty z něho utekl. Jsi zničil, ty debile, vole. Počkej, jsi tady měl nějaký workry, ne? Aha, tady jsou. Vole, on mě všechno zabíjá. Kde to všechno je, vole? Ty jsi mě zničil teď? Ty jsi zničil moji armádu celou? Jakože jo. Tak, jak se ti to líbí, chlapečku? Jde to? Co? Konečně! Payback time. Či to, co tady děláš? To, co jsi dělal předtím ty mě, vole, jsem na návštěvě. Nebo jak jsi to nazval? To nemůžeš být. Dobrý, tak to už je to vyřešený. Jak vyřešený? Protože nemáš nic, co střílí navrch, vole, a já lítám. Dupa p***. Ach jo, to je ten. Didi, bavil jsi se? Hele, musím říct, že jsem se staral pár let. Jedna. Takže se to rozhodne v simulátoru ruky. Rukou. Ruky. Takže jsme ve třetím kole. První kolo každý vyhrál svoji hru, nečekaně. A teďka jsme v hand simulátoru, kde si dáme nejlepšího ze tří her. A ať nejlepší vyhraje. Jo, hodně štěstí. Tak jo. Prdele. 5 minutes later. Jak pojdu? Jak chci drop? Ne! Jak, hej, jak se tady chodí? On už je ozbrojený. Pane bože! Choď! No to seru, já utíkám. Čumíš na péro. Go web, go! Proč takže... to děláš? Přestaň! Kámo, já už mám pocit, že jsem si dal damage jenom těma uhlama rukou. Kámo, já mám obrnu a řík. A ty jsi ztratila štěp, ne? Kámo, ty držíš jední malíku do sekiru. Jakože sorry, ale tohle by ti vypadlo. Vypadlo! Čum na ten uhel. Proč zdrháš? Já mám sekiru, ty ne? No proč já si zdrhám, kretene? Proč máš sekiru a já ne? Nevím, co děláme, ale něco děláme. Ti vezmu sekiru. Bye, have a great time. Žiž, já už cítím vítězství na dosah ruky. Jo? No? Jo? Říkaj, můžu ti vyrazit ten oštěp? Nevím, doufám, že ne. Kámo! Ty tady zapichuju, chápeš? Normálně, ty už z tebe by byl bakšiš už normálně, to není možný. O, už nemá helmu! Počkej. Vyhrál jsem! Já jsem se ani necítil v ohrožení. Já jsem vůbec nechápal, že jsem v ohrožení, když jsem tě viděl. Tam takhle na mě běžet. Janko, je to 1-0. No počkej, ale ještě furt může dvakrát vyhrát a furt budeš žrát červy, že? No, furt můžeš, no, ale už to je 1-0, já bejte mu tak, by se připravil jako chuťový buňky. No ty se připrav na mýho červa v hubě, jo? Chlape, jsi ready? No jasně, jsem ready. Ale oštěp je primitivní nástroj, tohle bude na tebe moc složitý. Jede ti to samo? Nevím. Aha. Ty vole, jedu jak svině, ne? Jsi až prděl, tak to jede! Tak to jede! Janko! Počkej, já už jsem tě skoro zabil, ani o tom nevíš. Už jsem tě skoro měl. Ne, já jsem skoro tebe. No, tak to vůbec. Už jsem tě měl na mízidlech. Ne! Co je to za prase, ten šofér? Počkej! Ne, ty nemluv počkej! Nemluv na mě! Počkej. Proč ten blbý šofér tak dlouho stojí? Co to mělo být? To měla být střela ze zastávky? Ty vole. No tak tak. BOOM! KABOOM!
Tak tohle bylo dobrý, jak jsem, já jsem úplně jel, úplně jsem tě natočil a úplně jsem rychle svičnul ty druhý ruky, udělal jsem pšu a ty jsi udělal BOOM a teď jdeš žrát červa. Vyhrál jsem, to skvělý, vyhrál jsem. Vyhrál jsem, dostanu něco? Asi ne. Takže dámy a pánové, naše sázka je u konce, náš versus battle je u konce a já vycházím jako vítěz. Janko teďka prostě bude jíst červy. Dámy a pánové, vítejte u dnešní relace televizních zpráv. Nyní vás připojíme na počasí s Larry. Jak to vypadá, Larry? Bude zas pršet. Díky, Larry. Kam necháš ho tam, ať ti tam ještě chvilku chodí a pak ho rozjebeš. Proč? Dámy a pánové, máme tady náš finální moment. Finální moment s poraženým Jankem, kdy on splní svou část sázky a sní jednoho červa. No, můžeš si vybrat, který ho chceš, ale já bych ti doporučil tohodle. Já ti ho podržím. To nevymeš, musíš ho do ruky vzít. Vem ho do ruky. Mám to zavřít, nebo ještě dál ještě druhého? Nemluv na mě. Nemluv na mě a nedýchej mým směrem. Počkej, já si tady dám svůj snack. No, je špatný. To je všechno? To jsi dal fakt rychle. To mi holky říkají, no. Já teďka přemýšlím, jestli jsem tomu dal jako critical damage, jestli se ještě bude hýbat nebo ne. Počkej, já za to kameru ještě jedu. Ty vole, no jo. Kámo, víš, normálně bych tě tady posadil, takhle bych tě tady přivázal a spapal bys si je sám. Takže dámy a pánové, tohle to bude všechno z našeho versus battle. Pokud se vám to líbilo, můžete dát like. Odběr, zvoneček. Přesně, takový ty klasiky a mějte se hezky. Já jsem Martix, tohle je Janko. Tady je Janko. Tady je Janko a... Mějte se hezky, čau.